a tentokrát bych vám chtěla představit tento letní softshell od firmy Šijeme srdcem. Mám tady z toho tyhle tři čtvrťáky pro kluka, sukinku pro holku a ještě tady mám tepláčky, které ale ve videu asi neuvidíte. Takový kalhoty. Všechno je to velikost 104-110. Tak a teď bych vám chtěla ukázat, jak takový letní softshell vypadá. Z druhé strany je to taková úplně tenoulinká, příjemná látka, která už teď vypadá velmi prodyšně. Sukinka pro holčičku tady vypadá takhle. Tady má jedno logo, tady má druhý logo. Je to úplně jednoduše ušitý. Nikdy teda ani tady, ani na těch tři čtvrťákách pro kluky nejsou žádný ty reflexní prvky, jak jsme na ně zvykli, ale to je otázka tak 10 korun, aby jsme si je nažehlili sami. Já bych je tam ocenila, určitě si je tam nažehlím, protože hlavně v létě býváme nejvíc venku vlastně do večera, když jsou prázdniny, a tak bych chtěla, aby byly vidět. Takže to si tam dožehlíme sami. Všechny tři věci mají tuhle novou vychytávku, a to je, že je tady dírka, kterou se vytáhne guma, a kalhoty, sukně i tři čtvrťáky se dají regulovat v pase. Tak to by bylo všechno těmhle věcem a pojďme se ukázat, co na ty děti. A kam to nalejvá? Stačí druhou. Tak polož flašku. Cínku dělejte. Tak jak jste viděli, věci se dětem líbily. Selunce sukínka, ta byla hrozně nadšená. Lukáškovi kalhoty zase nezavazaly nikde v pohybu. Nikdy nejsou žádné fleky. Kdyby náhodou, jde to úplně jednoduše vyprat na 40. Tak já doufám, že se vám video aspoň trošku líbilo. Jestli jo, dejte mi like a budu se na vás těšit třeba při dalším testu. Mějte se hezky, ahoj.